hospodaříme tady jako rodina od roku 90. Zabýváme se jak rostlinnou, tak živočišnou výrobou. V současné době hospodaříme 400 hektarů orné půdy. Živočišnou výrobu máme 380 velkých dobyčích jednotek. Individuální ustání telat budeme za chvilku slavit za příští rok už 40 let. V těch 80. letech byla doktrína zprůmyslnění živočišné výroby. Čili my jsme měli velkokapacitní teletníky a tam se soustředovaly veškerý telata, narozený, čerstvě narozený. Dopadlo to tak, že vlastně obrovské úhyny na enteritidy, na alimentární choroby a tak dále. Telata nepotřebují teplo. Ty potřebují mít čerstvý vzduch, plochu, dobrý krmení a dobrýho ošetřovatele. Takže přišli jsme na venkovní individuální boudy, kde jsme už první den věku telete přesunovali napojené tele olízané matkou, aby vzniknul takzvaný imprinting. A tím pádem v podstatě dostáváme základ pro to, že budeme chovat tele až do toho patřičného věku. Tele potřebuje mít sucho od spodu. Vzduch tady je nádherný. Obrovská kubatura, která v podstatě normálně eliminuje veškeré problémy, co se týče výronu, škodlivin a tak dále. Otázka světla. Málo kdo si uvědomuje, že světlo je také živinou. Když je to na úrovni 200 luxů, na úrovni oka toho telátka, potom v podstatě ten vývoj vlastně je optimální. Tady, když se na to podívám, tak ta teláta jsou v plné pohodě, protože odpočinek je pro ně vlastně to nejdůležitější, co může být. Jestliže bude dlouho odpočívat, tak to znamená, že bude taky dobře trávit. Potom v podstatě normálně bude i trávit v dospělosti výborně vlákninu, objemné krmivo. Ten starter je velice dobrý. Nešrotovaný je to, celý zrno, perfektní. My jsme vlastně všechny dotace využili hlavně pro zvířata, aby vydrželi u nás bez problémů 4, 5, 6 telátek, což se dneska teda u nás takhle děje. Každý, kdo hospodaří, přeroste vám to k srdci a chcete prostě pro ty zvířata něco prostě udělat. Co prostě tím, jak tím zvířatům vyhovět, jak jim udělat prostě ten welfare. Oddělení rostlinné výživy telat. To jsou telata, která ukončila výživu mléčnou, mají zájem o člověka, čili z toho vyplývá, že vlastně oni jsou zvyklí na kontakt s člověkem. A tento kontakt s člověkem znamená zase něco navíc pro takzvaný welfare zvířat. Myslím si, že chovatel se nemusí za nic stydět. Vyslovuju mu hluboký obdiv. Tady v podstatě je absolutní klid. To je jeden z příznaků pohody zvířat. Je nebučej. Na biofarmě Sasov se zabýváme hlavně biochovem prasat. Máme vlastní faremní jatka, vyrábíme biouzeniny v nejvyšší kvalitě. Tyto jatka, stejně jako úprava stájí, byly podpořeny z programu rozvoje venkova. Nyní se nacházíme v ustájení prasat rodinovým způsobem. Tady je vidět, jak se matky volně pohybují se svými selaty. Výhoda tohoto systému je především v tom, že ty selata mají 3 měsíce mateřské mléko. Zároveň ale ta prasnice je připuštěná, to znamená, že stihneme za rok mít minimálně 2 porody u prasnice. V ekologickém zemědělství je podmínkou volnost pohybu, podestýlka, venkovní prostředí, pokud to klimatické podmínky umožňují. To vše má potom pozitivní vliv na zdravotní stav zvířat a následně se to odráží i v kvalitě jejich produktů. Ekologičtí zemědělci se zabývají i zachováním starých tradičních plemen a toto je zrovna třeštické černostrakaté prase. Krmíme našim prasatům to, co naroste na těch našich chemicky neošetřených polích. Tyto alternativní systémy chovu zvířat jsou samozřejmě finančně náročnější, nákladnější než ty standardní, proto se taky musí cena potom promítnout v ceně výrobku. Z hlediska welfare zvířat je tenhle ten způsob chovu vynikající, protože jsou tady dostatečně naplňovány potřeby sociálních vazeb. Sociální vazby mezi prasnicema navzájem, mezi selatama a matkama, mezi kancem a prasnicemi.
Tento rodinový způsob chovu prasat byl podpořen Státním zemědělským intervenčním fondem programu rozvoje venkova.